Zdravím z přírody, přímo z luna přírody, ze Šumavy. Jsem něco přes 1000 metrů nad mořem, i přesto jsou tady vidět stopy po divočákách. Ty jsou prostě všude. Zase začínám prasatama, teda jako divočákama. Vydal jsem se tak nějak, aby to nebylo, jak bych to řekl, no, mohl jsem se vydat na atraktivnější místa Šumavy, ale jelikož už při cestě jsem narážel na zaparkování auta při silnicích, tak jsem volil takovou cestu menšího odporu, to znamená bez lidí nebo téměř bez lidí. Jasně, že budu muset jít taky na cestu nějakou, kde potkám třeba nějakého cyklistu nebo tak, ale zatím jsem tady po takové cestě, která vede pod vrchol Pancíř a potom budu muset jít zase do míst, kde bude cesta značená, protože tady to se točí v takových těch lesáckých průsecích. No, tady je veselo a vemte si, jako někdo by řekl, že je to dost vysoko na divočáky, ale není, ty jsou dneska všude. Já jsem chtěl jenom tak zhruba říct pár věcí, protože se mi lidi ptají na ledacos, no, na něco odpovědět můžu, na něco odpovědět nechci. Nebudu odpovídat, protože mi píšou třeba maily, tady sklouzává z mikrofonu plétínko, protože je vítr. Nebudu odpovídat na nějaký dotazy, co se týče covidu, politiky a to prostě jediná odpověď, že líp už bylo ve obojích sférách a pokud bude ve světě tenhleten trend celosvětový ve všem politice, ve všem prostě, tak určitě nebude líp, jo? Nebude ani stejně, bude, myslím si, hůř. Tak já to vidím, nejsem zbytečně nějaký člověk, který si něco namluvá, takže to je asi tak všechno, co bych tomu řekl, k tomu. Potom tam byly ještě, se mi lidi ptali, vraceli se k té zbloudí holčičce, jestli něco nevím nic víc, než bylo v tisku. Holčička v Německu někde je a zem se po ní slehla v tom smyslu, že už se o tom nemluví, nikde se o tom nepíše. A chytli se toho některý youtubeři, Vanessa Blank, Bavorská, a u nás o tom točil Dago, jako to, jak oba to měli tak nějak společně v tom, co by to dítě mělo mít v lese, když je takhle někde, aby když zabloudí, aby prostě se z toho nějak dostalo, ale to byly takový jako, no, nevím, jak bych to řekl, no. Můj tchán má takový jedno neslušný přísloví, protože v obou těch videích bylo hodně krát jako kdyby jako holčička byla čímkoliv nevyzbrojena, nevystrojena, jaký měla teoretický znalosti, nevím, ale jako kdyby měla tohle, můj tchán říká, kdyby měla babička koule, tak je to dědeček, jo. Já vím, že to není slušné, ale je to docela tečný. Takže asi tak, no. Jo, tak je hezký jako říkat, co by měla mít sebou, ale to dítě bylo na malém prostoru, bez nějakých prostředků, to už jsme si říkali, takže jako to víme asi všichni, co pomáhá lidem, když zabloudí někde v přírodě, v divočině, takže to bylo takový trošku opakování matka moudrosti, já neříkám, že to je špatný, ale bylo to takový trochu jako teoretizování, bych to řekl, protože podstata byla v tom, že
takhle, člověk se snáš najde, když ten hledaný chce, aby ho někdo našel. Vím, že já jsem pořád měl dojem, že ta holčička jako kdyby nechtěla, no to je těžký slovo. Prostě když vám řekne, že, nebo psali aspoň, že slyšela nějaký revoluce nebo něco, ale že se bála, tak a kdybyste si našli na stránkách webových město Domažlice, tam má kamery z toho Čerchova a tam vidíte prostě, že tam je vidět ve dne v noci do civilizace. Jo. A nejenom z toho vrcholu, ale i z různých takových průseků. Takže to je těžké jako to posuzovat, takže k tomu bych se nevracel. Jenom jsem chtěl říct, jako se tomu... Jo a ještě jsem chtěl říct další věc. Já s tou Vanessou Blank jsem si občas vyměnil komplimenty třeba, když měla něco zajímavého kdysi, nebo jsem mi tak nějak pozbuzoval, když měla tu boreliozu oni. A mám vždycky já srdíčka, nebo odpověděla krátce. A teďka, když jsem jí tam dal ten můj příspěvek na to její video, že dal jsem jí tam mapku, aby viděla, kde to bylo, že to nebylo úplně nějaký tragicky daleko někde nebo tak, tak a připomínku v tom, že holčička slyšela něco, ale nějak na to nereagovala, že je to takový zvláštní, tak to vymazala, jo, protože zůstali tam samý pochopitelně, jak je úžasné, že radí si říct píšťalu a KPZ, takže ty věci okolo, ale tak to je celkem jedno, ale mrzí mi to od ní, protože jsem si myslel, že je trošku soudnější, ale je to... Tady ty takový zvláštní některé stavy jsou napříč asi celým YouTubem bez rozdílu hranic, takže se je nějakým způsobem to zrytý. A vykoupaný. Já budu muset pokračovat potom, abych se dostal k cestě někam. K cestě, která vede tam, komu potřebuji se dostat. Krásný podzimní les. Ve výšce 1058 metrů zhruba. Je větrno, se lítají větve, ale je tu klid, no. Ale blížím se pomalu k cestě, kde určitě budou jezdit cyklisti. To tak nějak vidím. Protože si to trošku tady pamatuju ještě doby, kdy jsem bydlel na Šumavě a prolejzal jsem různý tady ty končiny. Často na běžkách. A tady je to všude rozrytý. Jsem si nakročil ze sela, ale nějak v pár kilometrech přeci jenom tamhle ještě s těmi zádama spojená pochopitelně není ono. Cítím takový, cítím, necítím, ne, to není tak ta pravda, ale cítím nohu, ale prostě je to takový, jako kdybych ji měl pučenou. No. Jako od někoho dobrýho, ale ne úplně moje. Já nevím, kdo třeba měl tyhle problémy, tak ten pocit bude znát.
A doufejme, že nepřijde nic dalšího, že během zimy se to nějak ještě rozcvičí. A já bych moc se podnikat vejlety, je těžko. Tak já jsem dorazil tady v cestě, kde určitě potkám někoho asi. Budu se poněku pokračovat. A já se občerstvím, protože si beru s sebou takový jednoduchý věci, jako třeba banán nebo ty oplatky a čajík neslazený. Že tady v tom počasí jako na Šumavě v Národním parku dělat ohníky, byť na nějakým malým vařiči, tady v té frekvenci asi by nebylo dobrý, takže jsem vybavený jakýmhle způsobem, no, že to mám už předehřátý. Tak dole jsem viděl problesknout světlo stín na silnici, tak tam někdo jde. Jsou takový ukazatele lehký. Tady nevím, trošku mi to mate, tady z té strany, jestli vysílač tam je nějaký, nebo co, jak se to jmenuje, ale kopec to je velký, no je, já jsem 1060, 1000, no 1000 a něco prostě, a tam to je o pár metrů vejš, takže, ale na pancíři, tady z té strany, já už jsem tady z té strany nebyl strašně dávno, takže nevím, jestli je vidět stavba na té hospody s tou věží, možná se to vyloupne. Já už si to nepamatuju, jo, to je strašně let, když jsem tady z té strany chodíval, protože jsem bydlel na druhé straně úplně, takže jsem se dostal většinou na běžkách. Krásné barvičky. Tak už to začíná proudy lidí, přitom tady na nejbližší občerstvení nebo nějaká civilizace třeba půl kilometru. Na všechny strany lidi. No. A ten vrchol je pancíř. A není vidět ta hospoda. Pamatuju si, že když jsem dělal vychovatele, tak tady v těch místech někde se ztratili děcka při tělocviku, učiteli. No, ztratili. On prostě řekl, dojdete, myslím, že to bylo na běžkách, dojdete tam a tam a na Inter, že? No a oni teda došli, já jsem sloužil a někteří nedošli, tak se hned volala horská služba a oni řekli, máte na pancíři nahoře, protože tady tím směrem je takový kopec, říkal se tomu hadí stezka po skále, oni jak zabloudili tady někde na těch cestách, tak tam viděli světýlko, tak tam jako Jinček s Mařenkou vyrazili a jsme si teda, my ne, ale horská služba tam mi potom převezla na skutrech dolů. Učitel byl zatím v Klatovech doma už. No, nic toho tenkrát neměl, dneska by ho asi za to vyhodili. Nevím. A jde o to, kdo jak co nabonze, my jsme nic nebonzovali. Tak Davy Jezinek, jak já říkám dětičkám, přešli. A tady jsem chtěl ukázat jenom, no to tady na té kameře není takový monumentální polom, to je kopec, když taky řeknu, nebo hora Šumavská, dá se říct. Tady řeben Šumavy směrem do Německa. Tady určitě muselo být troubení veliký, asi si myslím, na těch loukách taky je tu posed. Dále jsem někde zahlíd zajímavý smrk, tady ty smrky, podívejte se, jak jsou zvláštní proti těm našim žinách, jak z nějakého parku okresního. Zajímavý tvary. Vidět při té ve stínu, no. Škoda.
půjdu blíž k ním, tam okolo potom, tak se podívám, co jsou takový ty, pod kterýma by se dalo táborit, nebo táborit, spát spíš. Jsem se dostal blíž těm smrkům. Které jasně zarostly až do. A už jdou další jezinky. Tady je nějaký cosi. Je to zavřený. Baterku nemám, takže tam je konec, tak nějaký sklep. Možná, že to je sklep nějakýho. Tady byly třeba nějaký baráky po Němcích, to nevím. Ale fantastické, že tady zase ohniště v Národním parku. Není co dodat. Tam nahoře je vidět, jak se to zvedá. Tady se to zvedá právě směrem na ten pancíř. Jinak většina lidí, který jsem potkal, jsou z Prahy. A nebo ze Plzně, bych řekl, ale většina je z Prahy. Jo. Podle mluvy. Já teda mám po tatínkovi ten západočeský přízvuk. Maminka byla taky z Prahy, ale jelikož bydlela od roku asi 43 v západních Čechách, tak to nebude tak poznat na té mluvě. Já bych řekl, že jak to tak bývá, vždycky nejskalnější Pražáci byli, co znám, teda ne, nechci to nějak poušalizovat, ale tak byli lidi, kteří se přistěhovali z vesnice do Prahy, tak za pár let už prostě nevěděli, jak kroutit pusou. To samé, když někdo emigroval do Ameriky, když přišel Lendl, tak prostě měl brambor, a když přišel pan Baťa starý, který tam byl většinu života, tak mluvil naprosto perfektně česky bez nějakého přízvuku, takže ono to je zase v tom, jak se kdo cítí. Jen takový prostě zpestření, abych měl nějaký minus, že zase do něčeho rýpu. Tak rýpu trošku. A co? Svět by byl fajný. Že jo, je toho málo. A ty barvičky jsou nádherné. Tady je takzvaný Lagerplatz. Myslím, že to tak říkají Němci, Lagerplatz. Když se místo, kam se sváží kmeny a potom se odváží s třema velkýma autama. No ne, barvičky nádherné. Jasná čára. Dáli se o čárách od letadel říkat krásný. No, prostě čára. Nevím, jak se to vyvede na kameře, ale tady je to zvláštní takový ten kontrast. Tak tohle to je ta, myslím, ta hadí stezka, jak se to nazývalo nebo nazývá, která vede nahoru na pancíř. Je taková zkratka zase. Tady to vypadá jako prostě brnkačka, ale je to čtyřkový kopec. A na pomocí asi všech čtyř končetin. Zkusím zvětšit přibliže. Tak tady ty naše děti tenkrát lezly nahoru, protože tam někde viděli světýlko. Pochopitelně, že dneska už je to jinak zarostlý než tenkrát. Musím trošku smát. Vždycky okolo mě profrčí nějaký cyklisti, většinou teda 90% s elektrokolama, zavané vůně parfému a takový typický rušičky. No. Lítají motýle a hmyz různej a tak dále. Já se budu podívat teďka k prameni jedné řeky, ale nebude to Radbuza,
bude to něco jiného. Bude to řeka Regen, po česku Řezné. Tak tohle je prameniště Řezný, to není pramen. Tady to dole, co vidíte. Prameniště je myšlen jako oblast, kde tady v těch místech pramení říčka Řezná. Tady potom dál o pár set metrů. Nevím, proč to je jako značen prameniště, dobře, no. Spousta lidí sem přijde, tak myslí, že je to tady, ale tady to není. Tady je prostě jenom nějaký přítek toho pravýho pramene, jo. Takže já půjdu teď o kus dál a natočím kousek toho pravýho pramene. Tam to bylo prameniště a tady to je přímo k prameni říčky Řezný. Tak, teď jsem přišel k prameni řeky Řezný, nebo Regenu. Řeka, která teče do Železní Rudy, do Bavorské Rudy, do Regenu, Regensburgu, a potom do Dunaje, myslím, že se vlivá. Věřme, že to je tak. Ale asi ano. Že tady pod pancířem pramení další řeka Úhlava. To pramení na druhé straně. No, tady je svah nahoru na pancíř. Kdyby byl čas a dvě hůlky, tak bych vyrazil Diretissimo přímo nahoru. Říkám, mi to dobře, horolezecky. Takže takovej trošku zase, chci říkat, poučnej vejlet, protože nejsem hoden toho, abych někoho poučoval. Sám jsem tady nikdy nebyl u toho pramene, přiznám se. Určitě to nebylo takhle zpřístupněný. Teda možná, že jako věděl se, že to je pod pancířem, jo, ještě se obdějte, v jakých je to svazích. Ale označen si myslím, že to takhle nebylo. Nejsem si jistý, to bych lhal. Já když jsem tu frčil po té cestě na běžkách vždycky, tak jsem nekoukal napravo, nalevo. A mazal jsem, protože tady byly napřed, že nebyly stopy, jenom že to byly závody někdy, tak vyjeli stopu, tak se po ní jelo, anebo když potom, já nevím, potom do 89 byly nějaký už ty skutry s těma tvořičema těch stop, tak jsem tu taky párkrát byl. No a pak už jsem odešel v 98. do Klatov, tak už jsem na běžky sem nechodil. Takže to je takový krátký záběr a výlet na pramen říčky Řezný neboli Regenu. Nic moc vody tu není, no. Ale funguje to zatím pořád. Já tu mám ještě tak něco okolo kilometru na Hofmanky, kam jako se mi vůbec nechce jít, protože tam budou davy lidí, protože tam je občerstvení. Takže já se pomalu otočím na zpáteční cestu a když bude něco zajímavého, tak ještě si nechám kameru v pohotovosti. Jeden poznatek, potkávám spoustu lidí
až nechutně, ale to ne, že bych neměl rátlit, zase nepište mi, že mám rátlit, mám, ale takový poznatek, jak dost zdraví. Jsem o tom mluvil párkrát v nějakých videích, zdraví starší lidi, mladí taky, děti, těm se nějak moc nechce zdravit a mě vždycky maminka, když mě vedla za ruku, mláčkala ruku, abych věděl, koho mám pozdravit, si pamatuju. Jo, takže takový poznatek, taky jsem nevěděl, koho mám, tak potom jsem zdravil toho, koho zdravila ona, že samozřejmě. Ale než jsem se to naučil, tak mi vždycky, když mě vedla za ruku, když jsem byl malý, si pamatuju jak do dneška, že mi mláčkala ruku a já jsem řekl dobrý den. Takže dneska chodí děti sami za ruku, jim to nevodí. Jsem bydlel ve městě, tak maminka měnila strach, mě hodila za ruku. Takže dneska mě ten nikdo ruce nemačká, ale bohužel asi ani neučí, že by měli zvláště v přírodě, což je velký rozdíl s cizinou, když ať s východem, tak s západem, tak jsou lidi, kteří se k vám hlásí a zdraví, už to někdy není příjemný, nebo příjemný, prostě je blbý slovo, no, držuje to takhle řeknu, jo, ale u nás zatím za těch 31 let nebo kolik západního života nějak pořád přistarým, co se týče tady toho teda myslím. Tady nějaká opožděná housenka, že tam lezla na sluníčko. Tak já budu pomalu za 4 hodiny tak u auta. Tady jsem na cestě, kde už nějak moc nic nepotkávám. Otočím se, jestli za mnou nejde, nebo ne, nejde. Jsem na místě, tam chodíváme na borůvky, teda spíš já chodím s manželkou, která trhá. Já netrhám zase kvůli těm zádům, jinak když jsem muzat, tak jsem celkem, dá se říct, rozchodil. Napřed jsem měl takový blbý pocit, první kilometry s tou packou, ale teďka už jako je to v pohodě, už se mi zdá, že jsou obě stejný, že není vypůjčená. Asi to chtělo víc kilometrů. Šel jsem 12 asi kráku, já vím, že to nic moc není, ale já jako musím začínat zase tak nějak rozumně, abych neudělal nějakou chybu. No a potkal jsem pár známých, nebo spíš teda jedny známí a jedny lidi se mnou dali do řeči, jako se toho seznámil je silný, protože nevím, kdo to byl, ale povídali jsme si o pramenech tady těch řek, co pramení na Šumavě, třeba oni taky po nich dneska šli. No a to je asi tak všechno. Já to zabalím pomalu, protože už celkem nic zajímavého nebude. Jediná zajímavá věc, tragická, byla, kdyby mi někdo ukrad sice zamčený auto, ale nebo ho nějak poškodil, ale doufejme, že ne. No. Takže to je asi tak všechno dneska. Těším se příště, na shledanou.